Dobrý den, pokračujeme po naší exkurzi cyklostezkou Praha Kralupy. Začínáme v dole u Prahy pod výzkumným ústavem včelařským a pokračujeme směrem na Kralupy. Tady na začátku hned je v podstatě úsek asi 500 metrů asfaltu, který jsem vám sliboval v předchozí části. Ale neradujte se, nebude to trvat dlouho. Po 500 metrech opět vyjíždíme na kamenitou cestu, která je naštěstí alespoň dostatečně široká. Jsou tady ostré kameny, jsou tady výmoly. Opět musím připomenout, že zde by stačilo srovnat ten tvrdý podklad, položit zde vrstvu asfaltu, nemuselo by to být ani po celé šířce, a byla by zase krásná cyklostezka, úsek v délce více než 1 km, který by nás dovedl nebo spojil by oba ty asfaltové úseky s úsekem v Dolánkách, který začíná u vodního díla Dolany. O vodním díle Dolany jsem mluvil v předchozí části, takže o něm vůbec mluvit nebudu, protože mě trošku se přiznám, ta pompéznost a ten patos, se kterou někteří tvůrci pojmenovávají svá díla, své projekty, tak mě teda leze na nervy. A vyjíždíme na asfalt a slibuju, že ho až do Kralup už neopustíme. Zde v Dolanech bych vás chtěl upozornit na jinou pozoruhodnost. Zdejší je tady zahrada soukromá, kde jsou divoká prasata, tam nějaký chovatel chová divoká prasátka a nejsou to teda naštěstí divoká prasátka, která hejtmanovi Čunkovi utekla z ohrady, když mu zlomyslní zemědělci vypli prout.
jsou tady v podstatě, on je tady chová dlouho. Lidé sem jezdí krmit, přiznám se, že jsem jim mnohokrát sbíral v kralupech žaludy a taky jsem je krmil, akorát bych vás chtěl upozornit, abyste dávali pozor, protože samozřejmě prase je všežravec, jak je známo, takže je mu úplně jedno, jestli kouše podávaný rohlík přes plot nebo vaší ruku. Na to reagoval ostatně už i majitel a dal tam ceduli upozornící na to, že prasátka koušou. Já si myslím, že vaši děti, pokud s nimi pojedete, to rádi uvidí, protože jak se všichni přesunujeme do měst, tak děti pomalu už nevidí žádné zvíře, kromě zoologické zahrady, s výjimkou krávy Milka, kterou všem znají vlastně z obálky čokolády. Bohužel ve Švýcarsku mají fialové krávy, takže se malému vysvětlování stejně nevyhnete. Jeli jsme na úsek, kde vede silnice vlastně od nikud nikam. Ale zůstaňte pozorní, protože jak za chvíli uvidíte, zdejší silnici, pravděpodobně zejména Omladina, využívá k vyzkoušení toho, jak rychle jede jejich auto. To nakonec chviličku hned to uvidíte.
Jak říkají Němci, an Ort und Stelle, přímo na tomto místě jsem zaslechl vytočený motor auta, a to řeči nás cyklistů znamená jedno, pozor, blbec za volantem. A taky, jak jste viděli, kdybych neuhnul, kdybych o něm nevěděl, tak mě smetl. Jsme v obci Chvatěruby, což je zřejmě nějaká část Kralup, tady všechno asi už budou Kralupy. A za chvíli se nám zase naskytnou dvě možnosti, jednak pokračovat přímo po tomto asfaltovém povrchu, což já většinou dělám, ale bude tady místo, kde je možno odbočit vlevo a tam po louce si jakoby zkrátit cestu, ale zase je to louka, je tam spousta písku, takže nevím, zda se vám tam bude chtít. Rozhodně pro bruslaře je cesta tudyhle. To místo je zde, tady bylo na doleva, jak tam jsme potkali toho cyklistu. Vyjedeme na kopec a objeví se před náma most, který vlastně je tam, nevím ani proč, nevím, co na něm je, ale my pod ten most nepojedeme. To si pamatujte, že teda pod most nejezděte, před mostem uhneme doleva. Zde uhýbáme doleva a dále vidíte jakési rekreační středisko s ubytováním. Ani nevím, jak se to jmenuje, a za ním je ostrá pravá zatáčka, takže se moc nerozjíždějte, abyste neskončili někde v křoví. A v této zatáčce zleva taky byste přijeli, to je přesně tohleto místo, sem byste přijeli, pokud byste byli na tom místě, na které jsem vás upozorňoval, uhli na louku vlevo. A jsme na konečné cyklostezce, kterou dojedeme až do Kralup. Až se dostaneme do Kralup, tak pojedeme po nábřeží Jana Rysa až k mostu Tomáše Garrigua Masaryka, kde vlastně naši exkurzi ukončíme. Z Kralup byste mohli pokračovat dál podjetím toho mostu Tomáše Garrigua Masaryka, ale já říkám podjetím, spíš to kolo veďte, protože jednak tam může stát policie, ona je jízda po té lávce zakázaná, ale hlavně ta lávka je z pororoštů, což jsou takový ty železné pásky, které občas tam jsou různě poškozené a mohli byste tam prorazit pneumatiku, takže jsou tam dva stražáky, jednak policie a jednak defekt. Pokud se rozhodnete pokračovat dál podjetím toho mostu, tak můžete jet vlastně směrem na Veltrusy, ale tam už se s nějakým asfaltem vysloveně rozlučte, ta cesta je lesem nebo po břehu řeky a tam platí to, co jsem říkal o této cyklostezce směr do Kralup, že je tam vysoký porost, zejména mezi zahrádkářskou kolonií, ten porost je vysoký přes 2 metry,
stezka je úzká, takže vlastně tam platí to, co jsem říkal, nevidíte, kam jedete, rameny rozumujete porost a dostanete se vlastně až do zámku Veltrusy, kde je ten zámek je pěkný, ta prohlídka určitě za to stojí. Tím jste ovšem na této cyklostezce skončili, protože dál na Mělník byste museli vjet na normální silnici s poměrně velkým provozem a to mě osobně se teda moc nechce, to já nedělám. Takže pokud někdo sem dá takovou reportáž z cesty Kralupy Mělník, rád se na ní podívám, ale já to teda rozhodně nebudu. A jsme v Kralupech, pomalu budeme vyjíždět na nábřeží Jana Rysa, kterým se dostaneme právě k mostu Tomáše Garrigua Masaryka a zde vlastně naše reportáž končí a příště se podíváme na zpáteční cestu nebo někam jinam. V tuto chvíli zrovna probíhají rekonstrukce tady té ulice nábřeží Jana Rysa. Buďme rádi, že tady se něco dělá, protože něco málo z toho možná bude i pro nás cyklisty, takže se nevstekejte, pokud tady uvidíte nějaké mechanismy, což bude zrovna za chvíli, tady už jsou upozorňující cedule. V klidu projeďte a buďme rádi, že jsme až sem mohli dojet. A Masarykův most je před námi, na tomto místě končíme, takže nashledanou.